chromatiky, knoflíkové harmoniky a heligonky. Všechny tyto typy harmonik si mohli poslechnout návštěvníci setkání harmonikářů v Kosticích, které se těší velké oblibě. Tento nástroj si našel cestu napříč hudebními žánry, můžeme jej slyšet jak v lidové tvorbě, tak v té populární a rockové. V České republice jej spopularizovali kapely jako například Divokej Bill nebo písničkář Karadůza. Stejně jako na předchozích ročnících, ani letos na setkání harmonikářů nechyběla všudy přítomná dobrá nálada. Dneska vlastně je tady 25 harmonikářů, jsou to harmonikáři z celé Moravy, jsou tady ze Slovenska taky, přátelé, a je to vlastně koncipované do 14 po sobě jdoucích čísel. Vystoupí vlastně, jsou tam, je tady 25 harmonikářů, ale vystoupí po dvojicích, po trojicích, se zpěvačkama a tak dále. Ani výstava vín, konající se v nedalekých Tvrdonicích, nenarušila vysokou účast návštěvníků, kteří si přišli poslechnout a hlavně zaspívat si spolu s harmonikáři z Moravy a Slovenska. A jak vznikl nápad uspořádat večer s harmonikáři? Vzniklo to úplnou náhodou, kdy já jsem před 3 lety v nemocnici potkal kamaráda, který hraje na ty harmoniky, Jirka Štér. A bavili jsme se různě o různých věcech, a on říkal, že jezdí na ty harmonikářské srazy, tak jsem se ho zeptal, jestli by nemohli udělat ten první sraz u nás. Takže řekl, jo, že není problém, takže jsme to prostě zorganizovali a v loni už tady na tom setkání harmonikářů, vlastně druhém, letos je třetí ročník, byla velká spousta lidí a chtěli, aby se to udělalo další, takže se z toho, doufejme, stane taková tradice pro ty lidi. Spolu zodpovědný za vznik kostického setkání harmonikářů je i Jiří Štér z Břeclavy. Na heligonku jsem se naučil asi ve 20 letech, ale vlastně jsem skoro celý život nehrál. Až před takovými 6-7 rokama jsem se k tomu vrátil. Začalo to setkáním harmonikářů v Pohořelicích, které bylo relativně nejblíž. A od té doby vlastně jezdím, napřed jsem vystupoval sám. Pak jsme se dohromady tady s kolegou jedním a spolu hrajeme 4. rokem. Na jakých dalších akcích vystupujete? Samozřejmě setkání harmonikářů, to znamená v takovém širším okolí, tady Kostice, Pohořelice, jinak hodně setkání bývá směr Vysočina, takže tam jezdíváme. A jinak kamarádům narozeniny ve sklepě, jo. Někdy se podaří třeba zájezd, tak si nás pozvou na zahrání, na zábavu. Až z města Holíč na Slovensku přijal zahrát do Kostic Laco Michálek, který je samoukem na heligonku. Na harmoniku hraju na heligonku od 10 roku. No a takto více chodíme po těchto vystupeních, co jsou v důchodě, tak 15 roků se tomu více venujeme. Chodíme na různé akcie těchto prehrávek heligonek, či už to je do Brna, lebo do Jemnice, lebo byli jsme několikrát i v Rakousku vystupovat, a tak si zkracujeme chvíle hráním na těchto harmonikách. A kolikrát jste tady v Kostici? Tady jsme, myslím, po druhýkrát. No. Mám to aj kamaráda jedného a vystupujeme spolu jako pod názvem, že záhorácky heligonkáři, lebo jsme ze Záhora. Nejstarším harmonikářem setkání byl 85-letý Květoslav Pospíšil, bývalý voják z povolání, původem z Hané, kterého služební důvody zavály do Hodonína. Pan Pospíšil hraje na pianovou harmoniku a v Kosticích si zahrál již podruhé. Moje zálibou prostě byl sport a hudba. A u té hudby prakticky jsem zůstal, protože jako mladý jsem sportoval dost. Všem na starý kole na mě nic jiného nezbylo, než prostě útěcha ta písnička a harmonika. Já jsem prakticky se naučil de facto na vojně, protože jsem sloužil taky na hranicích jeden čas. A to byla jediná kultura, kdy vlastně jsem pustil kluky dom, dovezli hudební nástroje. A pomocí těch hudebních nástrojů jsme se prostě zdokonalili a hráli jsme na vesnici, kde byla vlastně jediná kultura pohraničí. No a považovali si nás a kluci trénovali a tím jsme se dostali do určité fáze a
jak se říká, šlo to, no.